Vítěz padesátek. Vítěz, jak se dneska závodilo v Víně a jak se ti dneska dařilo? Tak dařilo se mě dobře a závodilo se mě taky dobře. Kdo tě dneska nejvíc potrápil? Tak asi v té první jízdě asi Honza Švandralík a v té druhé to asi Janout. Bylo to lehké vítězství, nebo jsi se nadřel? No, ze začátku jsem se nadřel, ale ke konci už to pak bylo dobrý. Tak gratuluju a držím palce do dalších závodů. Děkuju.